se ráno, dámy a pánové, dnes je čtvrtek 5. října a od mikrofonu vás za společnost XTB zdraví Jaroslav Brichta. Tak včera se nám tady trošku uklidnili a už nám zase mírně rostou. V Americe nám S&P 500 přidal 81%, na zdak nějaký 1,3%. Dam Jones 0,4%, v Evropě jsme se tak nějak drželi, lehce rostli, někde spíše klesali na docela solidních objemech, takže včera potom po těch nepříjemných pár dnech, doprovázených výrazným růstem výnosů, tak určitá stabilizace. Ty výnosy nám trošku klesly, pořád jsou samozřejmě vysoko, ale klesly na 4,71% u těch desetiletých splatností. V Evropě jsme klesali taky o několik bazických bodů, takže jako řekněme úleva, uvidíme, jak dlouho to vydrží ale včera v tomto směru určitá stabilizace. Pokud se podíváme na jednotlivé sektory, tak včera to docela schytály energie, které to byly nejhůře ze všech sektorů, ty se propadly o 3,3%. Jinak nejvíce nám rostly consumer discretionary, communication services, informační technologie a materiály. A ještě real estate šli o procento nahoru. S tím, že v těch energiích tam to samozřejmě hodně šlo, zatím docela výrazným pádem cen ropy, která se, které se propadaly na tom VT až na 84 70 dolarů 70 centů, kde se teda drží během dnešního rána. Ten propad byl poměrně velký, hodně se mluvilo o tom, že to mohlo souviset s tím, že Saudové potvrdili, že na své produkci až do konce letošního roku nehodlají nic měnit, což ale zase jako nic moc jiného se neočekávalo. Pak tam teda bylo ještě zveřejnění zásob ropy a pohonných mod ve Spojených státech, to možná částečně přispělo k té korekci, protože americká data ukázala nižší než očekávaný pád ropných zásob a výrazný růst v zásobách pohonných mod. Takže, ale přesto ten pohyb byl poměrně jako intenzivní. Takže docela pěkná korekce na ropě a proto samozřejmě nám ty energie se propadly během toho včerejška tak jak se propadly, ale jinak ten zbytek trhu na tom byl poměrně dobře a když se podíváme na ty jednotlivé společnosti, Uh, tak z těch zajímavějších pohybů Tesla včera téměř plus 6%, uh, Microsoft 1,7%, Amazon 1,8%, Alphabet 2%, Exondra, Chevron a tyhle Konoco Philips, Nextera, ty se propadaly teda, ale jinak zbytek toho neenergetického trhu uh, na tom byl uh, relativně dobře. Uh, včera jsme se tady bavili o tom, ale že řada těch akcí se dostává na své uh, nové lou. Um, roční a tak dále. Já jsem narazil na ten uh, zajímavý tweet, kde jsou, no tak pro vaši představu, abyste byli trošku v mezi ty firmy, které se dostávají na, na ta svá low, tak třeba Pfizer. Uh, Toto jsou firmy, které vytvořily včera nové 52 týdenní low. Je tam Pfizer, ten je od začátku roku minus 34%, je tam British American Tobacco, ti jsou od začátku roku minus 24%, Hershey's minus 12%, Target minus 30%, Uh, tohle je Realty Income minus 23%, Dollar General minus 57%, ty se dobře propadají. Uh, D je co? Uh, to je Dominion Energy minus 29%, Paypal minus 22%, uh, Diageo, výrobce alkoholu minus 16%, uh, tohle je myslím, American Tower uh, minus 26%, Bristol Myers minus 20%. Estée Lauder minus 44%. Takže docela velká jména. Chybí tam ještě ale jedno, jsem se teďka všiml a to je Disney. A ten nejenom, že je na ročním minimum, vlastně Disney je dokonce na desetiletém minimum. Což je teda docela slušný úlet. Disney se včera propadnul až na 79 dolarů. A to je opravdu, když tam dáme třeba 0,5... No, a to je opravdu v nejnižší úroveň od roku 2014. No. takže. Kdo by to byl, prosím, nás ještě řekl v tom roce 2021, kdy všechno vypadalo růžově, ale teď jsme na desetiletém minimu a když jsme u toho roku 2001, tak jsem nás ještě na jeden zajímavý tweet, který je trošku návratem takovým do minulosti. A to je transkript, přepis. No ne, to je jako 2022 ještě. To je přepis Earnings Callu Disney v roce 2022, kdy vlastně Bob Čepek uvedl uh, I know some people were skeptical on our last Earnings Call when we said that we could still make our guidance. We feel good about where we are with uh, that 230 and to 260 million Disney plus subscribers by 2024. Takže ještě v březnu Čepek ujišťoval skeptiky, že je všechno v pořádku uh, s z Disney Plus a že jsou, že, že hitnou ten svůj target těch 200, vlastně 30, 260 milionů subscriberů. Uh, chvíli na to, potom Disney musel ten svůj target uh, zrušit, protože subscribers začaly klesat a ten statement byl někde tady, když byli na 364 a Jo, jen je tady prostě poblíž, možná ještě přes 164, ještě to rostlo. No a teď jsem na 146 a tohle je to, kde měli, jak to mělo růst. Takže uh, úplně mimo uh, s tím targetem a samozřejmě do toho ještě velký spend na content a Disney prostě najednou je na 70, na 79 dolarech. Takže i to se děje v korporátu Disney, je fantastická společnost, ale teď si prostě prochází určitým obdobím, které není úplně ideální a. Uh, hold, možná, možná zajímavá příležitost. Každopádně ta akcie teďka vypadá poměrně, jak, jak byly drazí, prostě tak teďka vypadá docela zajímavě. No. Takže uvidíme, kam případně to ještě bude schopno klesnout. Potom měl jsem tady mezi těmi akcemi, které jsou na tom ročním low, také to BTIčko A včera přišla docela zajímavá zpráva z Británie, kde je tady tohle, to tady mám přímo někde, kde tamní vláda prostřednictvím premiéra Rishio Sunaka, oznámila, že že chtějí, že chtějí zakázat vlastně kouření pro ročníky 2009+, plus, s tím, že ten zákaz kouření by měl být takový, že by se vlastně každý rok zvyšovat o jeden rok, to znamená, kdo má dneska datum narození 2009, tak už vlastně by v Británii neměl nikdy být schopen kouřit. Jo, to jsou dnesní 14-letí, tuším. Um, což je taková jako zvláštní věc, jsme to tady, Nejto originální, mám pocit, že už jsme to tady někdy řešili, nevím, který stát, ale někde to vlastně navrhovali. Uh, takže někdy v budoucnu, prostě, až budou třeba, nevím, 60-letí, 70-letí důchodci do trafiky, tak jim budou muset kupovat cigarety. <laughs> tak jim budou muset kupovat 71 letí kamarádi. Což <laughs> je úplně úžasné si to představit. každopádně jo, tohle, tohle, chtějí Británii zavést, takže ty producenti cigaret možná to trošku reagovali negativně, i když je to takový jako dlouhodobý problém a ty, ty valuace těch prodejců cigaret jsou tak strašně jako, tak, tak příznivé, že se jí jako asi nějak jako výrazně nedot, nedotkne vzhledem k tomu, jo, o, jaké, o jakých letech dopředu se bavíme a na jakých multiplexech se prodávají, ale hlavně taky vypadá to, že by se to nemělo týkat uh, těch produktů, které, těch toho vapingu jo, ty mají, ty, ty mají být i nadále kate, uh, uvedeny v té kategorii, která prý jako pomáhá lidem v tom, aby skončili s kouřením, takže samozřejmě, až se to těch firm netýká, každopádně British American Tobacco včera taky uh, ztrácela a ti se nachází taky na docela pěkných už úrovních, řekl bych, jo, tady jsou na nějakých 30 dolarech. A v září teda si taky, jo, nějaké té konzolidaci pár měsíců to začíná zase klesat, tak uvidíme, kam až se to eventuálně dostane. Takže přestože že S&P přesto, 500 třeba je zatím jenom nějaký 7% od svých all time high, no už ani ne, možná, tak na tom trhu se dají najít zajímavé stories, které jsou výrazně levnější a, samozřejmě každá ta firma třeba může mít nějaký svůj vlastní problém. Některé jsou dlouhodobější, některé jsou krátkodobé, ale dá se lovit a ten trh jako celek, jo, jeho hod prostě strašně zkreslený pořád těma velkýma technologickými společnostmi, které ty indexy drží poměrně vysoko. Ale, ale, ty příležitosti na tom trhu se začínají docela pěkně, pěkně objevovat. No, Potom, to jsem chtěl, ještě se vrátím trošku k tomu makru a k těm dluhopisům. Protože výnosy z dluhopisů nerostou samozřejmě pouze v Americe ale a v Evropě, ale rostou také v Japonsku. Kde teda má jejich růst obzvlášť takovou hořkou, hořkou příchuť. Můžeme se na to konec konců podívat. Žáme Japonské desetileté bondy tak tady to je trošku jaký problém, protože samozřejmě Bank of Japan se snaží cílovat výnosovou křivku, což se jí ale úplně moc nedaří. Původně teda chtěli mít ty desetileté výnosy, na které se tady díváme, maximálně na 0,5%. Pak před pár měsíci ale pochopili, že to úplně nepůjde, tak ten hard limit pro tu výnosovku posunuli na 1%. No a teď se jim tam ty výnosy pozvolna přibližují, když včera vlastně vystoupali až na těch 0,8%. Takže tam ještě nejsme, ale dostaneme tam docela rychle. No a banka Bank of Japan včera za účelem brzdit ten růst výnosů překvapila velkými nákupy japonských státních dluhopisů v objemu 12,7 miliardy dolarů, což bylo vysoko nad tím, co čekal vlastně trh. A, a do toho ještě zároveň musí bojovat se slábnoucím jenem. Jo. Takže na jedné straně vlastně teďka Bank of Japan chce uh, silnější jen, aby tak moc neslábnul, aby nebyl úplně nějak proinflační, ale na druhé straně o 106, nebo tiskne o 106, jo, aby držela tu výnosovku uh, pod tím jedním procentem. Takže tiskne a chce silný jen. To se úplně moc jako nepotkává, tady tyhle dva cíle, které nebo tyhle dvě věci, které dělá. Takže ti jsou teda dobře v kleštích a jestli to takhle půjde dál, tak někde to hold bude muset povolit, takže Japonsko taková jako, jako tichá voda, teda břehy mele, no a pak třeba místo té tiché vody může přijít nějaká tsunami tam, tak uvidíme, jestli jo. tady vůbec se nenarážel na to, co tam bylo samozřejmě dřív, ale na tu skutečnou tsunami, ale, ale jo, to je takový tak, krásný jako, příklad toho, eh, kam ta eh, měnová politika jako super nízkých úrokových sazeb v kombinaci s obrovským zadlužením eh, jednoho dne jako, může tu centrální banku dohnat. Jo. Takže uvidíme, uvidíme, co se tam, co se tam bude odehrávat dále a to bude docela zajímavé z toho, ty výnosy v Japonsku dál porostou, protože ten limit se blíží a uvidíme, třeba to zase posunou, nebo co budou dělat, jo, ale zase, když ho posunou, tak budou restriktivní. Což by asi měly být kvůli inflaci, jenže zase Japonsko má obrovský dluh jo, a, a, a tohle rolovat potom na těch, na těch a, a, úrok, úrocích může být taky problém. Pro ně jakýkoliv byť mírný nárůst úroků je, je velký problém z hlediska financování, může být problém z hlediska financování. Takže uvidíme, co se tady bude do budoucna odehrávat. No a když jsme ještě u těch dluhopisů, tak jsem narazil na jeden velmi zajímavý graf na Bloombergu a to je, prosím pěkně, Earnings Yield. Um, amerických společností v SP 500, jo, to znamená net income, v podstatě uh, jo, a vzhledem k market capu. A ten ten earning yield amerických společností momentálně dosahuje 4,78 Což, když od toho odečteme desetiletý americký výnos, který je okolností právě někde kolem těch 4,8 No, tak jsme na nule. Takže když dáme, jo, když dáme tady minus americké desetileté dluhopisy, výnos, tak jsme aktuálně, jo, na nule. Což naposled se stalo, kdy, schválně, když tam dáme 2000, tak naposled byl rozdíl nulový mezi výnosem a desetiletým dluhopisem někdy v roce 2002, takže 20 let. Co to znamená, nebo co nám to říká, že to, že akcie samozřejmě jako pořád jsou na tom relativně hůř a hůř v porovnání s bezrizikovým benchmarkem. Takže přestože ta cena se nikam vlastně moc nehýbe, nebo ty akce možná lehce klesají, tak Řekl bych, že za těch poslední, za, v tomhle roce se akcie stávají dražší a dražší pořád. Jo? Protože ta cena moc neroste, tak relativně k těm dluhopisům jsou extrémně drahé. Jo? Um, ale trhu to zatím moc nevadí a zase říkám, je tam určité zkreslení od, díky těm velkým technologiím, takže to hraje taky samozřejmě roli, protože ta váha, uh, váha těch velkých techů jo, nebo nikdy tak vysoká. Ale zase nějaký pěkný příklad toho, Jo, proč nám řada těch ostatních společností vlastně e, klesá na to třeba roční low? No, protože vlastně, proč by někdo kupoval jako akci s nějakým, jo, která moc neroste, nemá moc velký výnos, když si může prostě koupit na 10 let treasury za 5% téměř. Takže, takže um, jo, další ukázka jenom toho, kde je trošku jako ten problém na tom akciovém trhu. No, takže tohle jsem chtěl zmínit. Potom takových už těch klasických věcí, co mě zaujalo, tak včera um, Google představil nový Pixel 8 se všemožnými AI vychytávkami na úpravy fotek. které mám nějaké ukázky, ze kterých můžete třeba odmazat nežádoucí turisty, můžete tam měnit nějak výrazy obličeje, upravovat různé objekty. Takže docela zajímavé vychytávky. Cena levnější verze začíná na 700 dolarech, dražší potom na 1000 dolarech. Jinak přijít taky navýšili počet let, během kterých budou uživatelé vlastně dostávat updaty z hodně slabých tří let, co měli teda doteď, na sedm let, což už je trošku lepší, Apple má prý 5 let. No a Google by prý podle analytiků jenom na hardwareu letos měl utržit nějakých 10 miliard dolarů, což je meziroční nárůst 35, o 35%. Jo. To je 10 miliard dolarů, jo, to je takové jako, jako vysoké číslo, ale vím si, že pořád, na tomu, jak do toho Google šlape, tak pořád je to jenom, co to jenom 4% z celkových tržeb Google. A Apple, který prodává ročně produkty, hardware, vlastně za 300 miliard dolarů, v tomhle tom samozřejmě Google stále nesahá ani pokutníky. Jo, takže a uvidíme, jestli se jim to podaří trošku do budoucna víc rozjet. Ty věci vypadají zajímavé, jo, tady ty úpravy fotek a tak, um, ale prostě vlastně nějak si jim to úplně nedaří nějak no, masivně prodávat. No, tak uvidíme, jestli do budoucna ten jejich share bude trošku trošku narůstat. Tak, takže Google nový telefon a když jsme ještě u toho Apple, prosím vás, tak možná jste včera zachytili, ale uh, Tim Cook CEO Apple včera prodával přes půl milionu akcí Apple za krásných 88 zhruba milionů dolarů. Hned polovinu teda z té částky mu rovnou sebral Berňák, takže mu zůstane nějakých 44 milionů. To naštve, jo. Každopádně nic zásadního o jeho postoji to asi úplně nevypovídá, protože akcí má pořád stejně. Ono šlo totiž o konverzi Eresius a následný prodej všech těch nových akcí podle dříve, toho, dříve, dříve stanovaného plánu, takže uh, ten počet akcí předtím, než té konverzi došlo, je vlastně úplně stejný, nebo těch, které jako skutečně drží, a které může prodat, uh, tak je stejný, jako, jako předtím jenom prostě teďka, teďka konvertoval ty své Restricted, restricted Stock Units. Takže um, 44 Mega i <laughs> uh, No, Pořád má nějakých 3,2 milionů akcí ještě. A to je teda všechno, ne, není to všechno, ještě jsem chtěl jednu zajímavost. Včera, nebo ne, předevčírem teda reportovala výsledky společnost Calmain Foods, možná si vzpomenete, jsme tady kdysi řešili, je to výrobce, nebo producent vajíček, Největší producent vajec ve Spojených státech, s těmi miliony vajec každý den, a včera se propadly o nějakých 6%, možná i více než 6%, protože ty výsledky nebyly nic moc a tržby se jim propadly meziročně o 30% kvůli nižším cenám vajec a marže se prakticky vypařily. Ty měly 0,2%. Tohle je strašně zajímavý biznis, prosím vás, protože to rozhodně není jako pro bázlivé investory. A tady ty výsledky, to je vlastně horská dráha, neuvěřitelná. Když se podíváte, jo, tak oni měli třeba naprosto fenomenální rok 2023, kdy na tržbách rostly o 77%, kam se hrabe vlastně nějaký, jo, nějaký tech a tak dále. Samozřejmě ten vývoj je strašně ovlivněný cenou těch vajec a v tom roce 2023 jednak inflace, ale potom tam byla ještě ta tačí chřipka, takže ty ceny vajec opravdu prudce vzrostly. Já tady dokonce i můžu, můžu se na ty ceny vajec podívat. Ne, jak to je? BPCEE. -E. jo, tohle je ono. A se, jo, ceny vajec v Americe, já vím, že to moje z vás asi nemusí, nemusí zajímat moc, ale mě to prostě zajímá, mě to, to přijde, to zajímá, tak vydržte se mnou ještě chvilku. Tak v roce 2023 vystoupali na 4,8 dolarů za T200. Předtím se prodávali za nějaký 1,5 dolaru, takže jako brutální nárůst. Teď se to teda vrací všechno zpátky a ty jejich marže jsou úplně pryč. A pojďte se na ty roky. Oni třeba v roce 2023 udělali 756 milionů dolarů, v roce 2020. 128 milionů, v roce 2021 jenom 4 miliony, rok předtím byly 22 milionů, 74 milionů, 220 milionů, pak prostě minus, 200, minus 217 milionů, jo, takže to je se nahoru, pak předtím 317 milionů, to je nahoru dolů ty čísla v tomto, tom, u této firmy, nějak si to jako stabilizovat a učit si jaký jaký jako run rate jejich normální, jo, takže je docela komplikované samozřejmě, a můžou být jako fantastický rok, a můžou mít katastrofální rok, Um, takže takový jako zajímavý biznis, uh, moc takových biznisů dalších neznám. A, ale zase třeba nemají, a protože jsou tak strašně divní, tak ale třeba nemají vůbec žádný dluh. Jo? A, a, mají 610 milionů cash, i víčko mají vlastně 1,5 miliardy. A jo, loni dělali 700 milionů, ale to byl jako fakt extrémní rok, ale, ale prostě kdyby byli schopni dělat nějaké 200 milionů, tak už se prodávají úplně v... kdyby byli schopni dělat nějakých 200 milionů, Uh, což dřív dělali jako, mno, mnohokrát, ale no, tak, já nevím, tak jsou pod desetinásobkem úplně v pohodě, ale tady to zase vypadá, že by měla jenom 100 milionů, potom 55, takže jako, jak to chcete ocenit tady tohle prostě, jo? <laughs> jaká je prostě, normální normální že tady těžko říct. No. Takže kdyby se na to třeba chtěli podívat, tak tady takový jako zajímavý zvláštní biznis, ta cena akcie uh, se taky docela propadla. Když to máme historicky schválně, co to dělá tak je to v podstatě, že to strany už nějakých taky 10 let, dá se říci. No a to je všechno, všechno, co jsem, co jsem chtěl k tomu včerejšku. Co se týče dnešku, tak dneska je teda čtvrtek a máme tam claimsy, takže nic úplně zásadního, včera byly ADPčka, Uh, ty dopadly hůř než se čekalo, byl tam ISM se to pro sektor služeb, ten dopadl plus minus podobně, zítra samozřejmě máme ty NFP, takže vidíme jak to, jak to dopadne. Uh, futures dnes ráno vypadají jak? Ty vypadají normálně, lehce lehou lince v plusu, v Evropě trošku více v plusu a pokud je o FX, tak uh, relativně stabilní, včera nám trošku slábnul dolar s tím, jak nám ty výnosy lehce klesly, takže nějaká korekce na dolaru, ale nic úplně velkého. Japonec ten teda chudák neví kam, že nahoru se bojí, dolů jsem taky moc nechce, ale kvůli té Bank of Japan. takže se tady tak nějak budeme plásat asi dál, jako pod tou 150 už nějakou dobu. Kanaděn včera ten teda pořád jako lehce slábne vůči tomu americkému dolaru, Australan byl silnější, Novozelaďan taky silnější, Kačka nám taky zpevnila, jinak ten zbytek toho trhu vůči dolaru posiloval, kačka zpevňovala také na euro. Zlato pořád docela levné, 1827, stříbro 2118, tady máme tu ropu a ten zbytek, bitcoin nějaký 26, 27 tisíc. Takže tady zase nic úplně, úplně velkého se nedorávalo. Dobrá, ode mě to všechno a pojďme na vaše dotazy. Jo a samozřejmě, uh, uh, Musím si posypat hlavu popelem, včera jste mi zase upozornili tady. Jak jsem tady ukazoval včera ten graf, prostě vás, tady toho, té alokace těch equit, tak jsem si nevšiml, že to je graf z roku 2019. Takže jsem byl úplně mimo. Zapomeňte na to, co jsem řekl. Um, uvedl jsem vás v omyl. Uh, to je věc, která se stává jednou maximálně dvakrát za deset let, ale s okolností už se stala po druhé asi za dva měsíce. Takže ale zase můžete být klidní v tom, že dalších deset let se to nestane. Jo, slibuju. Um, Musím se to dát větší pozor. Tak, krásný den, Jardo. Nedávno jsem se díval na akcie ARM. Bylo to pro mě celkem zklamání, když jsem zjistil, že se jedná o další firmu, která se soustředí na prodej vlastních čipů. Vím, že čipy jsou technologie, která nás už teď obklopuje elektronice a každá elektronice má jiné uplatnění, takže logicky potřebuje jiný čip, ale není trh těmito firmami již příliš přes přehlcený. Souhlasím s vámi, že těch hráčů je, momentál, je momentálně tolik, že já osobně bych si netroufal na nikoho z nich sázet. Mám prostě pocit, že jich je moc, ale třeba se pletu. Možná je dobře, že těch hráčů je tolik, že se nám ukáže, kdo z nich je nejlepší, ale co pak bude s tím zbytkem. A víte, co, jako, co to znamená, že jich je moc? Prostě každá, každý producent jo, je na trhu a na trhu vlastně je tolik firm, kolik je potřeba. Takže mně to nepřijde, že by jich bylo moc. Jo. E, e, to bych neřekl. A co se týče Armu, ale tak jenom Bacha, jo, to není produce čipů, e, to je víceméně produce licencí e, na to IP, pomocí kterého jsou ty čipy a e, ty čipy navrhovány. Jo. Když se podíváte konec konců na ARM, tak velmi jako záhy pochopíte, že takovéhle hrubé marže, jako mají oni, nemůžou být prodající čipů. Jo. Oni mají hrubé marže 95%. Jo. <laughs> Takže to je v podstatě royalty, royalty business. Jo. Oni žádné čipy nevyrábí. Tak. Je to v podstatě konkurenční design jo, proti těm x86 čipům, které třeba dělá Intel. Intel nebo AMD, ty ARM čipy jsou, řekněme, lehce pomalejší, možná, ale jsou mnohem jako efektivnější, jo, mnohem jako úspornější, co se týče výkonu. Takže velmi oblíbené jsou právě třeba v nějakých telefonech, jo, v laptopech, ale už se dostávají taky do data center. Tak, jdeme dál. A já do, mohl bys si se pozřít na akci Canadian Solar. V posledních týdnech jsme tu měli Enphase i Solar Edge. Všechny tyto akcie jsou dost vyklasané. V krátkosti Canadian Solar je čínsko-kanadská firma zaobrající se výrobou solárních modulů, solárních energetických systémů. Mě je zaměřená na len čisto na USA, ale má pobočky ve více jako 24 krajinách na šesti kontinentech. Tu se mi zdá celkom výhoda, že firma se zapájá celosvětovo a nehrozí tu nějaká stagnace, a i keby se v některých krajinách porušily stimuly na zelenou energii. Firma se taktéž zapájí do velkých fotovoltaických projektů od několik stovek kilowatů až po několik desátok MW. Zdá se mi, že akcie na takovýchto číslech je už celkem dost podhodnocená. Pozrel by si se do Bloombergu. Uh, pozrel, ale jenom vás poprosím, vás ze Slovenska, kdybyste byli tak laskaví a třeba, když mi to dáváte, ten dotaz, uh, mě to pomůže. Uh, hodili to, když dáte na, když půjdete na stránku třeba DeepL, to je super. DeepL.com je to. Uh, tohle je super překladač, jo. Jenom to, když to tak, prosím vás, hoďte té slovenštiny, do té češtiny. A mně se to potom líp čte. Já už teda si myslím, že jsem docela dobrý v tom tlumočení té češtiny do slovenštiny, nebo slovenštiny do češtiny, ale pak to plácám taky dohromady, a je to také divné. Takže Nemusíte, ale kdybyste mi udělat radost, tak, tak byste byli hodní. Takže Canadian Solar, uh, podíváme se na ně. Uh, bohužel, nebo boudík pro investory teď čerstvé. Soláry jsou ve velkém jako, uh, downtrendu a ceny těch panelů velmi klesají. A to se samozřejmě projevuje na těch firmách, které ty panely nějakým způsobem nějak s operují. No. Um, a vlastně máte to na skladu a už je to neprodejné za tu cenu a jo, ty ceny jdou dolů, ceny toho polysilikonu taky jo, já nevím. tady určitě bude nějaká funkce Bloombergu polysilikon, kažte sváně polysilikon price, když dáme Co to je tohle? Jo, tady byl plný kolaps v tom roce 2023. A plus z těch, z těch panelů je taky spousta, teďka se poptávka, takže se to vyrábí do skladů. A tyhle ty firmy prostě jo, si prochází určitým jako um, velmi nepříjemným cyklem, ale každý cyklus jednou dnes skončí a pokud ta firma, firma je kvalitní, uh, tak to klidně může být jako pěkná příležitost do budoucna. Samozřejmě těžko říct, kdy ta cyklus, já se v tom zase až tak nevyznám, že těžko říct, kdy se s toho nějak vyhrabou ale když se podíváme na ně, tak tady ku podivu ten Bloomberg pořád počítá s tím, že by měli dělat stejné čísla na tom bottom line, i když teda uh, vlastně marže mají klesat, že oni mají dělat stejná čísla, ale mají růst nějakých 17-20%, těžko říct, si tak porostou, nedokážu posoudit, uh, přímě mě to trošku překvapuje, že ten růst u nich stále tak velký, a když teda by měl být pomalejší než v těch minulých dvou letech, tam to rostlo 50 40 Um, takže uh, se to, prodávalo by se to takhle za desetinásobek, jo, to IV je desetinásobek toho netinkam, což mi přijde docela fajn, takhle cena na první pohled, pokud by měli na, růst i nadále, takhle jak tady jako naznačuje Bloomberg, tak to vypadá špatně, musím říct, ale říkám, já nemám tušení, jo. Uh, jestli, jak moc je to, jak moc je to reálné, uh, Jinak tady nemá žádný free cash flow, vidím, protože asi pořád hodně investují. Um, OK, proč ne? Takže ta firma vypadá takhle na první pohled relativně levně, ale říkám, moc o ní nevím, nevím o tom, jak jsou konkurenční, jo, jak to tam si vlastně funguje, takže nedokážu říct nic na rámec těch finančních čísel, které komentuju a které vypadají docela, docela zajímavé. A pokud ty projekce, říkám, pokud ty projekce budou držet, jo, bohužel si vidíte, že protože mají pak pořád pěkně růst, tak ten týnkám bude pořád vlastně stejný. Jo, takže. Ale potom třeba, až ten cyklus skončí, tak ten, Netinkam třeba může začít trošku, jo, ty marže se může trošku zvýšit a najednou to může třeba, ten netinkam být zajímavější, ale říkám, těžko, těžko toho nějak hodnotit, no, ten, co je pro ně nějaký normální, jo, co pro ně nějaké normální marže, nevím. já samozřejmě ty marže jsou nižší, protože prostě, vlastně, jo, tohle země výrobce solárů, nevím, co ještě k tomu dál dělají, jestli to ještě něco dalšího, jestli to má nějak... Víte mi, co dal nabí nabízejí výrobou solárních modulů a solárních energetických systémů. No. Okay. Nevím, má to špatně, ale říkám, bože, o nich nic moc dál. nevím. Tak, zdravím vás, chtěl bych se zeptat, zda nevíte, jak přistupuje Warren Buffett k dluhopisům, nakupuje je Berkshire v nějakém obrovském množství. Uh, Buffett má spoustu jako, hotovosti a samozřejmě veškerou tu hotovost drží v nějakých kotýbils, jako to znamená, on více v podstatě vůbec jako delší bondy a veškerou hotovost parkuje v těch krátkých, jo, třeba do roka splatnost. Těch má hodně, <laughs> tam má veškerou, veškerou, cash vlastně, Berkšir. A mám pocit, že má nějaké japonské bondy, když tam dělá nějaké věci s financováním těch pozic akcí, on si v podstatě půjčí za nula a nakoupí za to akcie jo, japonské, no, takže žádné, žádné currency risk. Jo a nulový úrok. A ty akcie japonské jsou levné, takže to je super trade podle jeho názoru. Jo? A počíte si za nula, za to koupíte akcie, nemáte žádný currency risk a máte akcie, které jsou jako relativně levné a které mají nějaký jako výrazně vyšší výnos než nula. Jo? Takže on je chytrej, on je chytrý. Tak, Dobrý den, rád bych se zeptal, zda netušíte, proč vlastně banky u spořících účtů omezují maximální výši částky, kterou můžete spořit s, s dobrým úrokem. Nějak to nemohu pochopit. Čím více uložím, tím více vydělají, nebo mě něco uniká. A díky a hezký den. No tak banky samozřejmě mají rádi, jo, depozita pro banky jsou zdroj financování, jo. A banky chtějí levné financování, oni se nechtějí půjčovat za draho, jo. Takže e, jo stejně jako vy, jo? vy byste si asi, když si berete hypotéku, tak taky si díváte, za kolik si to berete. Jo? Takže, a banky ty peníze musí někam investovat a tam je nějaký výnos. Jo? Takže čím nižší je to financování, tak tím vyšší je ten, jsou ty marže, které mají z těch svých finálních investic. Takže samozřejmě banky nechtějí, aby tam jako lidi u nich nechávali nějaké velké peníze, protože taky proti tomu musí držet nějaký kapitál a jen se to v podstatě jako vystojí. Jo? Je tam nějaká, nějaká, nějaká výnosnost z toho, z toho, kapitálu, kterou chtějí dosáhnout. A, když vám půjčujou, kdyby vám půjčovali za repo, tak nevydělají nic, jo? No? takže proto. Zdraví um, zdravý Mardo, pod akým tickerem víme na XTB jako EU Citizen koupit US Treasury Bills, například jeden rok, vďaka. U, přiznám se, já nevím ani, jestli tam jsou nějaký instrumenty takové, když tak zkuste a se zeptat někoho CTBčka, jako třeba na seznam napsat. Ale řešili jsme tady. Jo, to IB01 to není jako přímo jako papír, ale je to ETF, -ko, které ty papíry vlastní. Jo, takže je to velmi podobná věc. A myslím si, že je v podstatě ekvivalentem skoro. Takže se podívat na ten ticker IB01. Tak, dobrý jardo. včera mě šokovala zpráva o propadu akcí aerolinek SAS. Akcie se propadly až o 95% během jednoho dne. Aerolinky v rámci plánu restrukturalizace oznámily, že novým majoritním vlastníkem se stanou americká investiční společnost Castle Lake spolu s aerolinkami Air France KLM s držením cirka 32, respektive 20% akcí původních. SAS, potom 26% by mělo být v držení dánské vlády a dalších 8,6% by měla vlastně dánská investiční firma Lind. Podle Arulinek se následně počítá se stažením akcí a dopisů firmy a obchodu, zveřejné obchodovatelnosti, což by mohlo proběhnout zhruba v druhém kvartále. Ok, já jsem viděl nějaké titulky s tím, ale nějak jsem to nečetl, takže díky, že jste nám to tady objasnil. Nevím úplně, co se tam jako odhrává, takže nevím, co to bylo za problém. Ale tak je to aralinka těch problémů, se nabízí spousta. Vlastně. tak přeji hezké ráno. V první řadě chci velmi pěkně poděkovat za vaše komenty, díky kterým dokážeme získat velmi mnoho důležitých informací. Zajímá mě váš názor na insider prodeje, obzvlášť mě zaujal prodej Apple samotným tým Cookem, tak to jsme už řešili, jasné. Dále tam byl prodej HP. Berkshire prodával samotný Jo, Berkshire prodávalo HP, Qualcomm, Google, ředitel, Procter and Gamble, CEO. Ehm, tak jako mícháte trošku věci dohromady, ten Berkshire to je prostě klasicky nějaký prodej, těžko říct, proč to prodávají samozřejmě, jo, třeba mají nějakou lepší příležitost, nebo jsem to nelíbí, nedokážu posoudit. Potom samozřejmě máme prodej nějakých jako exekutiv a tam taky, jo, toho Kuka, ehm, vlastně oni mají nějaký plán nastavený, a ty akce nechtějí držet věčně. pokud ten CEO to prodává podle nějakého plánu, tak to je většinou tak, že oni si to nějak definují dopředu, že každý, prostě, já nevím, čtvrtek prostě při úplňku jo, prostě bude prodávat tolik a tolik akcí. Jo. A víceméně ten plán jako je realizován nezávisle na té ceně, a je to děláno takhle proto, aby to bylo maximálně transparentní a aby to nevyvozovalo nějaké podezření, že prostě jo, ztratil důvěru v tu akci. Jo. takže a navíc ještě ten kuk, říkám, prodával ty svoje RSU, takže to je prostě standardní postup a takhle se to má dělat podle mého názoru. A samozřejmě ty manažeři prostě, tam mají spoustu peněz a jako občas ty peníze chtějí vybrat, jo. takže to je v pořádku. A, a, ty ostatní nevím, ty, ty prodeje. A pak jsou, taky, pak jsou prodeje, které jsou bez toho plánu, jo, jako bez varování, a to taky, jo. Někdy to může být důkaz, že tomu nevěří, někdy to prostě může být, že já nevím, si tě kopí dům, jo. Tak, jak se říká, důvodů prodejů, prodejů je mnoho, důvod nákupů je pouze jeden, jo. Takže spíš, te, spíš řešte ty nákupy než prodeje, i když samozřejmě je to zajímavé se na to občas podívat, jo. A, a taky je potřeba rozlišovat nákupy. Jo, open open prostě, market purchase oproti, to může dostanou nějaké obce, to je zase něco úplně jiného, takže je to vlastně strašně jako individuální, ale ty, ty nákupy open market, ty jsou mnohem zajímavější. Toto to je jasný důkaz, že CEO má důvěru, ale pak zase, jo, je potřeba, když prostě vlastně CEO, který má plat 10 milionů, koupí akci za 50 tisíc dolarů, tak jako, jako to taky asi jak se koupím, se, ten má smysl řešit. No. Ale pokud třeba zdvojnásobí svou pozici nějakou větší, tak to už je nějaký jako impuls, jo? Tak, dobrý den, chtěl jsem se zeptat, jaký máte názor na vysokou dividendu Altria Group. A um, všichni tady tyhle ty uh, tabákové společnosti jsou teď relativ, relativně levné, se zvyšuje ten dividend deal, takže uh, to bude asi příklad Altria taky, uh, jinak, jinak uh, moc, moc je sledu. Já do cestovní kancelář Thomas Cook už ne, nenajdete, Zkrachovala v roce 2019. A, ah, jasně, no, tak já jsem byl trošku zmatený ještě tady. Uh. Tak, tady vypíšete nějaké vtípky. Uh. Dobrý den, pane Brichta, můžete nám prozadit, jaké treasury bondy máte koupené, nebo které se vám líbí, děkuji za vaši práci, kterou pro nás děláte. Já mám, říkám, já mám T-bills, uh, já mám pocit, že mi to tam expiruje někdy... V, lednu příštího roku a potom v dubnu. Ale ono to je v podstatě úplně jedno. Prostě pokud máte ty bills, jo, tak jestli to exploduje za měsíc, za dva, za tři, za čtyři nebo za, za deset, to je úplně jedno. Prostě to je, ten výnos je tam více mě všude podobný. Já když kupuju ty bills, tak to vždycky kupuju prostě na rok dopředu. Jo. Tak. Uh, co tady máme dál? jsem nějaký info ještě k tomu kurkovi, jasně. Dobré ráno, otázka na bondy, konkrétně US bondy, chci koupit desetiletý US dluhopisy se splatností 2031, 20, kupon je teď asi 4,7%, face value je 2000 dolarů a nákupní market cena asi 1500, pokud teď koupím, znamená to, že budu dostávat ročně 4,7 z mojí nákupní ceny, A v roce 2031 dostanu zpět face value, nebo dostanu zpět jen to, za co jsem koupil tedy těch 15. Dostáváte face value samozřejmě zpátky. Jo? Face value a s tím, že ta cena, za kterou to kupujete, se mění a to je právě ten faktor, který ovlivňuje ten vlastně ten tržní úrok. Jo? A ty 4,7% nebo kolik procent, to je vlastně jo, z té tržní ceny, kterou jako vy platíte, no, nebo ten tržní úrok z té ceny, kterou platíte. Já chceme fotku, jak tobě vstávají vlasy hrůzou. Tak tohle je YouTube a pojďme ještě na maže dotazy. Mám tady dva věci od vás, ještě k tomu tuj. Dobré ráno všem, ke včerejší tuj z pohledu Insidera. Pracuji pro lotickou firmu, která nabízí letadla s piloty firmám, kterým chybí kapacity. Takže letos třeba SAS, TAP, Turkish Drive, třeba EasyJet. Thomas Cook UK, včera zmiňovan skrachoval s covidem. Německá odnož Condor žije díky podpoře vlády a již dlouho i TUI. TUI taky žije z podpory vlády, nebo jak to mám chápat, nevím, ale... Takže jsem neviděl, jestli to je pravda. Po COVIDu je zájem o cestování enormní. Letos v Evropě je cirka 95% kapacit ve srovnání s 2019. Cestovky stále jedou, kompletní balíčky jsou stále velmi oblíbené u starší generace a rodin s malými dětmi. No surprises během dovolené a letadla plná. Až tak, že byl problém odstartovat z horkých krátkých letišť s danou hmotností na cestu zpátky, Fyzika je neúprostná. <laughs> Zajímavé. Když jsem měl akcie tuj, ale zavčas prodal před nenávným naředěním ke splátce dluhu. Dlouhodobě je asi zajímavá společnost, přesto stále na Watchlistu mám za to, že nadcházející týdny a měsíce přinesou lepší příležitosti a no-brainer deals. Děkuji za daní komentáře. A my děkujeme Tome za, za insight. Samozřejmě ten turismus je velmi silný letos, mimo to léta, těch indicí je tam, je tam spoustu. uvidíme, um, jak to bude příští rok, až se všichni uh, po tom covidu uh, konečně vylétají. tak uvidíme, jestli to nebude slabší trošku, ale je to zajímavá, zajímavá věc, uh, říkám, ale bohužel zase až tak moc o nich, o nich nevím. No. Tak a ještě jedna věc, Ahoj, Jardo, tohle bude možná další koment, protože mám na tebe tři otázky. Tak jdeme po pořadě. Takže první otázka. Mám nějakou pozici v evropské obdobě TLT, což je teda DTLA, kterou bych zřejmě ředil při dalších propadech. V momentální situaci vidím tak, že inflační tlaky jsou pomalu na ústupu. Ano, trh práce je stále silný, koncumer je stále silný a inflace je stále na zvýšených úrovních, avšak dluhů v ekonomice je dost. Momentálně se tíha dluhu ukázala zejména na firmách, které mají rozlovací dluh, ovšem to za mě může být ještě větší problém z pohledu big picture. Vezmeme-li k tomu to, že sazby se v ekonomice ukáží až po x měsících, tak na řadu dříve či později přijde nějaké ochlazení, možná i od spotřebitelů, které snadno může přijít až k recesi. 5% výnos na 20 letých dluhopisech je podle mě pro ekonomiku nesnesitelný, Neumím si moc představit při momentálních úrovních dluhu tyto sazby. Fed si však může vybrat skrocení inflace na místo uklidnění celé situace a tím vyvolat recesi. Ať už přijde soft nebo recese, stejně budou časem muset jít sazby dolů, nebo se mýlím. V jednom případě zřejmě rychleji než v druhém a tady se mi naskýtá otázka, kde je problém při momentálních úrovních na dluhopisech. Co by se muselo pokazit, aby se nevyrovnali například na TLT aspoň na cenu 100 dolarů v průběhu roku a půl. Každý snižní sazeb zvedne cenu TLT nahoře, je tam slušná cirka 4% dividenda. Za jakou dobu tam bude ten upside, je sporný, ale v případě budoucího snižování tam ten upside určitě je. V případě rezese a paniky Fedu, uh, Fedu typu rychle snižme sazby, po, jo, ok, rozumím dotazu. Uh, tohle je, se nás strašně jako oblíbená, oblíbená věc teď, jít uh, long na ty bondy. A já tomu v podstatě rozumím a trošku jako sdělím sentiment, ale přímě mě trošku jako uh, děsí, že si lidi nedokáže představit, že ty sazby můžou být další dobu na vyšších úrovních. Já si taky myslím, že nebudou, jo. Ale samozřejmě, že můžou být dlouhodobé sazby na 5% a více delší dobu. Pokud budou reálné sazby nízké, to znamená, pokud máte inflaci na 7% a sazby na 5%, tak reálně máte ty sazby na minus 2% a jsou pořád extrémně nízké. Jo? Takže za předpokladu vysoké inflace můžou být dlouhou dobu sazby vysoké a ty tyhle ty trady prostě nebudou fungovat. Jo? A teď si řeknete, no jo, ale pro boha, proč by měla být 7% inflace v další dobu? No já si to myslím taky, jenže problém je, že teda že, jako nebude. Jo? A problém je ten ale, že se taky obávám toho, že tenhle ten celý jako systém který stojí dlouhou dobu na navyšování dluhu, e, obrovských prostě, deficitech a nízkých sazbách, jako má endgame, jo? a tím endgamem je právě vysoká inflace. Jo? Takže e, já se trošku obávám toho, co se bude dít s fiskálem. Fiskál pro mě to je jediné jako velké riziko. Já, ne, já, se nebojím toho, že by centrální banky se zbláznily, prostě, jo? ale já se trošku bojím toho fiskálu, a toho, aby se tam nezbláznili s těma deficitama, protože ty deficity se budou těžko snižovat. Oni jsou, oni jsou vysoké už teď. No? A ta ekonomika je relativně šlape. No? Teď si vemte, že ta ekonomika zpomalí a vypadnou těm vládám příjmy. Do toho ještě musí refinancovat prostě ten, ten megadluh, který všichni samozřejmě drží na krátko, takže z nuly najednou jsou na pěti 5 jo. To samozřejmě brutálně zvýší ty už tak vysoké úrokové platby. A jak to budou platit? Jo? takže já se trošku bojím jenom tady tohodle. No. A přestože si myslím, že ta pravděpodobnost je nižší než to, co vy nastínujete, tak mě trošku děsí to, že se lidi nedokážou představit, že ty, ty, že ty výnosy nemůžou být delší dlouhodobou. Já si to úplně v kážu dokážu představit. Uh, že nula není normální. Jo? To se tady bylo v těch posledních deseti letech. Tohle je normální. Těch pět je normální historicky. A uh, akorát prostě, my jsme si tady zvykli všichni na tu nulu a záporné výnosy a tak dále. A tak nějak jako implicitně, jako všichni čekají, že to tak bude i nadále. Um, nevím, mně přijde, já bych, já, já, ačkoliv, jako říkám, sdělím ten sentiment a myslím si, že ty, ty bondy dlouhé můžou fungovat jako fantastický hedge v případě prostě nějaké recese a nějakých deflačních tlaků, pak to může fungovat skvěle, protože všechno půjde dolů, akcie budou klesat, jo, a, a, ale prostě ty, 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 ty long-term bondy budou jako se nahoru. takže tam by to bylo jako fantastický hedge a právě proto říkám, že sdělím sentiment a docela tomu rozumím, že do toho lidi jdou, ale jenom prostě buďte si vědomí tohleto rizika, které třeba je desetiprocentní, jo, nebo třeba dvacetiprocentní, já nevím, ale bohužel vy se jako zamíkáte na 10 let do tohleto, to, tohoto tradu, který má potenciálně, jako je, je tam pořád docela downside, jo. Takže jo, mně se ten trade taky líbí, ale nedělám ho, protože se nechci, nechci zamíkat do těchto věcí. Já prostě jsem rozhodnutý, že budu více měl akcí, jenom v krátkých vondech. Takže prostě hotovosti. Ale říkám, je tam nějaké 10%, 20%, na nevím kolikati procentní riziko, že prostě sazby naklesnou ještě dlouhou dobu. Ty dlouhodobé. Jo? A zase je rozdíl mezi krátkodobými sazbami a dlouhodobými. Jo? Ono klidně můžou klesat ty krátkodobé, protože příklad, jo? když přijde nějaká třeba recese, tak Fed může snížit sazby, ale pokud to snižování saze bude doprovázeno nějakými brutálními deficity, tak ten long term yield může být pořád jako na těch pěti. Jo? Takže ta křivka může být strašně steep. Jo? Uh, jo, takže tam těch scénářů je spousta, které které můžou způsobit to, že vlastně ten upside od těch TLTček, od toho TLTčka nedostanete a nebudete asi nějak jako velké, velké ztrátě, ale prostě loknete se na 4% na rok v situaci, kdy třeba ta inflace bude dlouhodobě vyšší, třeba na 4% a, a prostě reálně ten Windows váš bude negativní. No. Takže jo, může se stát. Takže druhá věc, druhá otázka. Rád bych se vrátil ke tvému komentu, jako by si představoval svět bez centrálních bank oh, a multiplikátorů od komerčních bank, jaká by byla možnost nebo možná náhrada, a však taková, která by zajišťovala nadále ekonomický růst. Přece peníze jsou hnacím motorem růstu a zvyšování nabídky peněz je přece jen má urychlit. Představme si svět, kde peněžní nabídka stále stejná, z mého pohledu by se peníze jen přesouvaly z jedné strany na druhou nakonec by skončili stejně v rukou možná velkých firm nebo těch, kteří budou mít nejvyšší efektivitu. V takovém světě by se podle mě zvětšila mezera mezi chudobou a bohatstvím a pokrok by pokračoval stále méně, protože by mu chyběl motor, jasně rozumím. Já si myslím, že peníze rozhodně nejsou motorem růstu, peníze jsou prostředkem směny, kdyby šlo růst takže si budeme tisnout peníze, tak bychom mohli všichni si tisnout peníze a nemusíme se chodit do práce. No. Takže peníze jsou prostě nástrojem směny a když je. prostě vlastně Čím víc máte, tím máte větší inflaci. Každopádně, jako, růsty o produktivitě, o investicích a, a tak dále, o úsporách, inovacích, jo, tohle, je, tohle je všechno, co pomáhá. A ty samozřejmě by byly možné i v případě, že peníze nabídkově stabilní. Jo. Ten systém by pravděpodobně vypadal tak, že bychom tam měli neustále o deflaci, která by byla velmi, velmi nízká. Jo. A, to znamená, ceny pořád klesaly. Představte si, že by. Uh, klesaly ceny, jo, pořád. To dřív to tak bylo, když byl ještě zlatý standard, i když zlatý standard taky nebyl úplně plno jako, jako fixní nabídka, protože ty banky pořád ty peníze mohly vytvářet, ale prostě v nějak, s nějakým limitem. A, a, ten zlatý standard docela limitoval ten vývoj, ten, ten, tu, ten, růst, ten růst peněžní nabídky a potom, potom přišly ty krachy banka, ty cykly, takže... Uh, každopádně uh, prostě by byla deflační ekonomika. Já si myslím, že na tom není nic špatného, Já myslím, že deflace je, je v pořádku. Stejně tak, jako by mi nevadila v podstatě jako lehce inflační politika. Prostě, kdyby ty peníze měly nějaký hard cap a rostly třeba o procento, tak to je v podstatě úplně jedno. Jo. Důležité je, aby to nebyly nějaké velké nárůsty, nějaké velké propady té peněžní nabídky, protože to by vysílá špatný signál do té ekonomiky. A jestli by to bylo na nule, nebo by to rostlo o jedno nebo dvě procenta, je jako podle mého názoru skoro irrelevantní. Jo. Uh, problém je v tom, v tom, podle mého názoru, v tom frakčním bankovnictví, jako takové. Mám v té existence centrální banky, která se zraje, hraje s tou rokovou sazbou, podle toho, jak si to zachce, no. Takže, um, já si nemyslím, že by to byl problém, ale um, to je na deal. Jo. A opravdu, jestli, jestli vás tomu něco zajímá, tak zkuste si přečíst nějakou třeba jako zajímavou knížku o rakušáků a uh, třeba, uh, třeba Jesus Huerta de Soto má super knížku. Uh, kde, to, kde, kde, se tady tím, tím zabývá, vysvětluje vůbec tu funkci úrokových sazeb a tak dále. Um, jo, já jsem v tom hodně jel, když jsem byl vlastně prostě mladší, teď jsem se trošku jako sklidnil, ale prostě já více mě kritizuju tu centrální banku ne z pozice, že bych to dělal líp. Jo? Já ji kritizuju z pozice, že to nejde, nejde dělat dobře. No? Takže to je ten můj důvod. Jo? A já jsem si tam samozřejmě vědom toho, že tady tohle, to, co já, o čem tady mluvím, prostě to je nerealistické zavádět v dnešní době. Ale myslím si, že bychom prostě se měli bavit o tom, že ten bankovní systém jako takový a ta existence centrálních bank je prostě původcem toho problému. Jo? A ta diskuze se nevede vůbec. Jako nula. Jo? A přijde, přijde mi vlastně prostě hrozně divný, že zatímco každému ekonomovi je úplně jasné, jo? že ceny mají být tržní, Jo, když nastavíme cenu mléka příliš vysoko, tak budeme zaplaveni mlékem a když bude příliš nízko, tak tady nebude žádné mléko. Podívejte se na ty léky v Česku, chybí léky. No proč chybí léky? Protože prostě jsou nízké ceny. Jo? Když, dostane, když umožníte zvýšit ceny léku, tak tady budeme zaplaveni lékama a nebudou žádné léky chybět. Jo? Prostě ta, ta cenová uh, cena potřebuje být stanovaná tržně. No, to vám každý ekonom řekne. Ale když se bavíte o centrální bance a úrokových sazbách, které jsou absolutně zásadním jako fenoménem, který propisuje, do, se, propisuje se do celé ekonomiky, tak ti sami ti ekonomové vám, vám budou říkat, že ne, ne, tohle je výjimka a my potřebujeme, aby se sešlo v místnosti 10 lidí a ti popřemýšleli o tom, kde by ty sazby měly být. Jo? A oni nám to řeknou a pak to bude všechno fungovat. Takže rozumíte, jako tohle je úplně jako logický, jako... nedává to smysl, jo? ale ta diskuze se prostě nevede, takže aspoň tady na tomhle kanále, když samozřejmě jako, jo, um... aspoň jako že ta alternativa třeba by mohla jako existovat, nebo něco takového, jo, zase vlastně to nikdo neřeší. Prostě centrální banka je fakt, bez toho to nemůže vůbec existovat a tady by se bez ní by se všechno zroutilo. Vrst, jo. <laughs> já si to nemyslím. Vrst, Takže je to zajímavé se na tím třeba zamyslet aspoň, no. um, tak a za třetí, jaké poslední změny se dělá ve svém portfoliu? Viděl, viděl bys nám říci, proč říci něco k DINu? Uh, spousta dobrých firm vyklasala od svých highs a desít, o desítky procent a tak by mě zajímalo, co je v tom hráčku. Já jsem přikupoval VBDčko, mám novou pozici v Technoglasu, zatím velmi malou, to je procento, to je firma, kterou tady někdo představoval od vás, to je, ta kolum, to je ten kolumbijský výrobce oken, mě to tak velice zaujalo. A pak mám novou pozici v DINu, to jsou 2% portfolia a, rád, a, to je zrovna pozice, kterou bych jako docela rád chtěl navýšit třeba i víc, třeba i na 5 a více procent, ale samozřejmě asi bych potřeboval, aby ta cena ještě trošku více klesla. A to je vlastně polský retailer, uh, prodejce, jo, oni, mají, oni mají strašně zajímavý business model, podle mého názoru jako super long term uh, uvažování. Vlastně oni jo, staví úplně stejné obchody, takové to klasické, jo, uh, kde prodávají potraviny, pečivo, maso. Je to plně integrovaný prodejce, oni vlastní svůj masokombinát. Dokonce ten chlapík, co to vede, to je polský miliardář, asi možná nej osmi nejbohatší Polák, to je něco takového. Tak za účelem prostě expanze té firmy založil i stavební firmu, která teda nepatří pod Dino, ale v podstatě si ty obchody staví. Takže je to v podstatě jediný retailer, který vlastní všechny obchody. Což má své výhody, ale taky možná nevýhody, ale v jejich případě mi to přijde jako velká výhoda. A ten business model je takový, že oni staví úplně stejné věci všude, 400 metrů, spádová oblast do jednoho kilometru, prostě no, když, tam bydle, když tam žije 2000-3000 lidí, tak to už je profitabilní. A oni více mě jako berou celé polskou tokem, že expandují do všech i menších vesnic. To funguje ve městě, funguje to i v městech mají super track record, všechno to financují bez dluhu, což mě přijde úplně jako úžasné. A uh, více mě ten, tím limitem expanze se zdá být pouze kapacita té stavební společnosti. A uh, mají před sebou. ten business model zjevně funguje, uh, mají před sebou velkou run rate, nebo velký, jo, ten, ten trh, kam můžou expanovat je velký. Já jsem původně, já jsem o nich viděl dříve, uh, tak jsem si úplně nebyl jistý tím, že jak je tomu jako na ten model, i mimo Polsko, ale tak jsem nějak nebyl přesvědčený, že je to velmi jako dobře replikovatelné, třeba i v Česku a, nebo na Slovensku. Kde, když se zamyslíte, já pocházím z Horského brodu, takové menší město, 15 000 lidí. Máme tam Kaufland, máme tam Lidl, máme tam vše Penny. A to jsou obchody, které jsou v těchto těch městech, jo, do těch třeba 15 000, tam v tomto městě to funguje. Ale když jdete dál, Třeba v té Moravě máte spoustu vesniček, takových, jako fakt hezkých samostatných, jo, kde třeba žije 5000, 6000 lidí. Takže jsou vesničky, ale už to jsou jako v Čechách to je už jako skoro městečko, u nás na Moravě, pořád tomu říkáme vesnice. A když se zamyslím nad tím, se se díval, vlastně, co tam je za obchody, tak tam není žádný obchod. <laughs> tam jsou nebo jako je, ale tam je kop, jednota, což tady ten, koncept by podle mého názoru je totálně převálcoval, ty, ty kopie jednoty, a tam nějaké večerky, no a potom ty lidi prostě jezdí jako, jo, třeba z Nivnice, jo, to je fakt jako krásná, já nevím, tam žije lidi, prostě 5-6 tisíc, tak jezdí prostě nakupovat do jo. A to je vlastně strašně divný, když se tím, když si to tak vezmete, jo. Tady ty kopie jednoty no, ne, nemají nemaj, nemaj tak bohaté, nemají tak bohaté ty, uh, tu nabídku, hlavně to dražší, jo. Takže, já si myslím, že to je replikovatelné i tady, až budu s tím Polskem hotový a, a líbí se mi ten, ten, ten je, to, je to prostě krásný compounder, podle mého názoru, bohužel ta cena byla vždycky e, jako relativně vysoká a ona je pořád jako relativně vyšší, ale zase na druhou stranu, já jsem nad tím přemýšlel, takže e, když to vezmete přes to víčko, protože oni nemají žádný dluh, tak to není tak hrozné, jo? takže takže tam bych rád akumuloval a uvidíme, jestli mi to dáš nějakou příležitost, no. rád bych to navýšil ještě víc. Takže tyhle ty tři věci jsem dělal vlastně a, a, to je zatím všechno. Moc toho nedělám teďka, protože uh, jo, ty akce byly takový, to, co já v tom portfoliu mám, tak uh, se to drželo teďka docela vysoko a až třeba na nějaké výjimky, jako je třeba to VBD, které kleslo zpátky těch 10, tak tam jsem, tam jsem přibral ještě. A čekám, co bude dál, no, vidíme. Už ty, ty příležitosti se nějaké ukazují, ale tak zase jako, uh, není to ještě nějak úplně, že, bych, že by to řvalo. Uh o pozornost. Takže mám asi 15% cash pořád a uvidíme, a co bude. Tak a to je všechno od vás, to byly zajímavé dotazy, takže díky, díky za všechny tři. A to je všechno, dneska je co čtvrtek, zítra je pátek, máme NFP, tak se uslyšíme znova, mějte se krásně a zítra opět naslyšenou.